Takže já vás zdravím, já se právě nacházím na kopci na ulici Brandlova. A rád bych vám ukázal, nebo řekl jeden příběh, nebo jednu zajímavost k tomuto místu. Samozřejmě tady vede trať Hodonín Staré Město, Rohatec Staré Město a naopak na opačný směr Břeclav. Ale napadlo vás někdy, proč zrovna v koutě podél tratě je alej ovocných stromů? No teď si říkáte, alej ovocných stromů u tratě? Váže se k tomu jeden z příběhů o dříve nádražních domcích. Nádražní domky se začaly dělat už s rozvojem železnice a samozřejmě v nich sídlili zaměstnanci drah, kteří se starali o vyhýbky, kontrolovali dráhu a tak dále. A zrovna, tam se podíváme zanedlouho, byl drážní domek, kde bydlela paní Profotová s panem Profotem. Paní Profotová už je dlouhé roky po smrti. Pan Profot, jestli to říkám dobře, ještě delší dobu. A co já si pamatuju, nebo co jsem slyšel, tak vlastně celá ta plocha, která se táhne někde od Černého mostu, tady máme to údolíčko se tomu říká tady mezi lidma, ale táhlo se to až dozadu. Ten vlastně ovocný sad a dokonce tady byly jahody, kus pole. Já nevím do kolikátého roku, ale všechny ty pozůstatky těch velkých stromů ovocných jsou z té doby. Já jsem se přesunul asi o 50 metrů dál a tady samozřejmě, pokud se podíváme dobře, jestli to trošku zkrátit tu selfie tyč, když se půjdeme podívat, tak tady je vzadu Černý most, tráť a samozřejmě toto je místo, kde si lidé zkracují cestu na druhou stranu, a ne, hodně lidí za to už zaplatilo životem, takže opatrně nepřicházet přes trať. Vraťme se k tomu domu. Takže tady vidíte, že je kopec za mnou, tamhle. To znamená, že jsme na úrovni přibližně skateparku a sídliště Brandlova nebo Větrná hůrka, nebo dříve sídliště Rudolfa Filipa. A tady celý tento rajon, vlastně já bych typl, že je to ten pás, kolik to je, 9-10 metrů, patřil k nádražnímu domku, kde teď stojí trojgaráže. A ten domek už je samozřejmě několik let zbořený, někdo to koupil, ale ten příběh žije trošku dál. Když se vysemení štěpovaná dřevina, která je vlastně šlechtěná, tak z ní zase je nešlechtěná, to má ty nálety. Ty stromy jsou opravdu, jo, tamhle, když se podíváte, mohutné, ovocné, a to se tahlo se to až ke garážím. Takže to je vlastně takový jeden z zapomenutých příběhů Hodonína. Protože každý kout něčeho má svůj příběh. A tady je to příběh o tom, jak se vlastně na sídlišti na ulici Brandlova, bývalé kotelny, skateparku a hlavně trati vzali tyto ovocné stromy, které jsou staré několik desítek let. Tak už tento příběh znáte. Třeba se budu těšit příště na viděnou. Čau.